Tak jsem zpět. Neboť jsem byl na velké. Pokud by to někoho zajímalo, tak jsem byl na velké. Kdyby měl někdo velkou potřebu zjistit, kde jsem právě byl. Ups. Tak jsem byl na toaletě. Nic. Tak jo, no, tak jdem pokračovat. Tam jsem, no, přesně tam. Jo, tady ten zámek. Doufám, že se nepotkáme. To by mi jeblo. Čekaj, odsaď vyšel, tak co je tady? Hele, olej. A ještě něco. Křesadlo? Jo. Skvělý, aspoň něco. Ty hlavně, aby ho nepotkal. Yes, kill her. Kill them all. Co to sakra je? Ty vole, se pohne. Ona. Ona, oni. Haló, paní, jste mrtvá. Paní, jste prosím vás mrtvá. Nebo pane, nebo já nevím. Děkuji. Děkuji za žádnou odpověď. Odmlčení je souhlas. Yes. It wasn't my fault. Byla to tvoje chyba. Why did he have to go in there? Don't go into burning houses. He should have known better. O čem to mluví? August 1839. I have arrived at the village of Altstadt. It's a haven in the midst of a vast forest and the last stop before my final destination, Castle Brennenburg. It's late in the evening and the outrider, who has been with the coach since Bremen, advised me to wait until morning before I venture further. I've arranged for a bed at Der Mühle, the village's only inn, and am now waiting for the sun to rise. I try to sleep, but as I close my eyes, I see the men who fell victim in London. My fear and shame forces me to witness the same scenes over and over. They are dead because of me. Jo, Danieli, nechtěl bych mít na svědomí lidské životy. Seš vrah, no, co se dá dělat? Ale mimochodem, jak se dostala ta...
jak se dostala část jeho deníku tady do celý. Jen tak jako... Tam si asi hodně nenapadne, že? Slide headache, to jde. Bolest hlavy nikoho netrápí. Kromě Daniela. Tak já jsem jim úkolem, jako zatím nic, jo, zatím nic nevím. Teda krom toho jsem sebral tady prázdnou skleničku od džemu a... Já ani neřekl, že jich mám 5, ty brďo. Tak jo, tady jsem to našel, tak se to zapálím. Jo, tady je tam prtvá paní. Takže tady jsem byl, tak si to zapálím. Tady je to rozcestí. Prdele. Storage, tak zkusím storage. Ty vole, to je kruh. Tak co je tady? Jo, tady jsem byl, ne, tady je ten. Jasný, tady jsem byl. Případně co je tu? Doleva. Kitchen. No, tak si něco uvaříme. Storage. Kitchen. Už nemám moc oleje, no. Kitchen je dolů. Asi jo, no. Bych chtěl, abych si nakresl mapu. Jo, tady jsem přišel. Kitchen. August 1839. I feel like I have fled the world and all its worries. Brandenburg is a majestic creation perched upon a forest-clad hill with towers reaching well above even the highest pine trees. Following the winding road leading to the gates gives the impression of discovering something forgotten, as if journeying with Marco Polo to the hidden Xanadu. Alexander, the Baron, is a peculiar but gracious man. He seems well-versed in worldly matters, and is not at all as eccentric as I assumed. My room is exquisite, and I'm confident that no hotel for miles could even hope to match it. As the sun sets on Brandenburg, its fairy tale varnish turns to an eerie gloom. Alexander's strange servants are never far away. They are a quiet lot, and their behavior could only be described as skulking. Skulking? Alexander seems pleased by my presence. As he puts it, it seems like I got here just in time. To je divný, to je podezřelý. Ne, svíčku zaplavat nebudu, když tu hoří oheň.
Což mi připadá... Hele, olej. Uh-oh. Hele, o. Kyselina. Můžu nabrat kyselinu? Můžu. Ty vole. Tady si mě asi všimne, ty vole. Tady si mě asi všimne, jsou v hajzlu. No, běž pryč, už táhni. Se mohl schovat mezi to maso, sakra. A to už je teď jedno. Jak ty krysy jsou vyděšený, jak to, jak se najednou hvízdají, nebo cože to vlastně dělají. To je děsivý tohle. A už vypadní do pytle. Huh. Přežili jsme Ardeny. Nebo teda spíš přežili jsme útok nepřítele. Hele, mrtvý prase. Oh. Je, hele, dvě křesadla, super. Mám i další olej. Takže jsem spokojen. Jenom ty dveře nemusel rozbíjet, no. A tady bych se mohl... A to asi těžkou to ohně. Ale tak přežil jsem to, to je nejdůležitější. No a k čemu kyselina teda? Nebo že bych mohl rozleptat ten zámek? To, že by kyselina rozleptala aj... Troška něco železného vemu. Nebo něco, co vypadá jako železný. To nevím, je tomu talíř, jo. To teda není železný, ale... Můžeš to rozeptat sklo. No skvělý, víc zvuku už... Víc randálu už jste udělat nemohli, že? Skleníčka. Co to kurva je? Fu. Hele, nůž. No, to by mohlo být železný. Nebo minimálně kovový. Nic. No, uvidíme, zkusíme a uvidíme. Třeba se to fakt rozeptá. Na zkoušku nic nedám. Co tady vůbec? To zkusíme, no. Ne. Tak ne, no. Tak počkat, čím můžu do kyselina. Já si začnu kreslit mapu, ty vole. Protože tady je to docela jako nepřehledný. Tady jsou dveře, které neotevřu. Tady jsou další dveře, které jsou zamčeny. To je fakt na mapu už pomalu. No,